Nacházíme se na oddělení urgentního příjmu emergency ve vojenské střešovické nemocnici a cvičíme traumaplán stupeň číslo 2. To znamená, že záchranná služba nám z místa neštěstí přiveze 11 až 20 zraněných osob a my jsme nuceni se o ně postarat. Záchranná služba nám zavolá na náš červený telefon, který je určený speciálně pro záchrannou službu, takzvaný alertový telefon, a sdělí nám vlastně veškeré podrobnosti k tomu, co se stalo na místě, o jaký druh neštěstí se jedná, o počtu zraněných, které by chtěla k nám transportovat do nemocnice k ošetření. Potom sdělení následuje to, že vedoucí sestra směny svolá takzvaný krizový štáb krizového řízení a my aktivujeme na základě informací o záchranné službě stupeň traumaplánu podle toho počtu zraněných, který nám záchranná služba chce transportovat. Jakmile se vyhlásí ten stupeň traumaplánu, tak se v rámci emergency svolají takzvané traumatýmy. To jsou personál nejenom z emergency oddělení, ale z celé nemocnice. Je to i střední zdravotní personál, jsou to lékaři, jsou to sanitáři a ti se vlastně potom starají o ošetřování pacientů z místa neštěstí a potom následně po ošetření o transport na příslušná oddělení nebo na operační sály. No, oni se musí dostavit na halu emergency od příjmu přes systém KIS SMS zprávy, vlastně nejpozději do 10 minut od zavolání. Pacienti se ošetří, vždycky jsou rozdělení na červení, to je opravdu pacienti v ohrožení života, urgentní ošetření musí být hned. Ti žlutí jsou takzvaně lehce odložitelní, to znamená, že můžou chvilku na ošetření vyčkat, a ty zelení jsou opravdu odložitelní, to jsou chodící pacienti s nějakými lehkými zraněními, jako jsou tržné rány, můžou to být zlomeniny, odřeniny, ale nejsou ohrožení na životě. Žlutí jsou pacienti, kteří jsou odložitelní takzvaně, ale musí se také ošetřit, aby nedošlo k ohrožení jejich života, a zelení jsou odložitelní, ty mají lehká zranění a ty se potom ošetřují v rámci ambulantního provozu. To znamená, to jsou takzvaní čekající pacienti na ošetření s lehkým zraněním. My jsme cvičili traumaplán hlavně z jednoho nejdůležitějšího důvodu, a to je, že jsme cvičili organizaci práce. Ta organizace práce je pro nás velice důležitá, aby každý věděl, jaké je jeho místo, kde je jeho místo, jaká je jejich práce. Tu péči o pacienty, ať už jsou zranění těžce nebo lehce, to je náš takzvaný denní chleba, to umíme dobře. Ale ta organizace práce, to je to nejdůležitější, proto my to cvičíme. Zhruba tak odhadem jsme ošetřili okolo 30 pacientů, z toho nám dva pacienti zemřeli a z celkového počtu při transportu do naší nemocnice, a z těch 30 zhruba bylo 5 červených, ostatní byli žlutí a zelení.